Takže dneska, jak vidíte, budeme testovat Maybelline Superstyle 7 Day odstín 873. Tak, dneska je to čtvrtý den od nalakování a já musím říct, že tato paruka, když se podíváme, tak je de facto bez poskvrnky levá, akorát tady palec mám odlouplej špičku. Palec mám odlouplej jako špičku. A jsou tady takhle ty dva rýpance, protože ačkoliv jsem tam dávala jakoby ty tři vrstvy a schlo to poměrně jakože dlouho, tak se mi prostě stalo, že i když fakt jsem jako dávala bacha, tak asi po 20 minutách prostě se to, prostě po 20 minutách tady došlo tomu rýpanci, prostě bohužel schne opravdu dlouho. No a pravá ruka je horší. Tady máme takhle omydlený palec a omydlený i ostatní prsty. Jakoby byly už, jako ty špičky byly malinko třeba tohleto, tak to už bylo někdy včera, ale nebylo to nějaký jakoby to a teďka je to opravdu už takový horší. Ale jinak můžu říct upřímně, že na to, jakoby co jsem čekala, když jsem ho lakovala, tak jsem opravdu čekala něco mnohem horšího. Takže jakoby já jsem poměrně mile překvapená a dneska možná půjdu do Boots a koupím si ještě jeden.
No uvidíme. Tak zatím se mějte hezky. Ahoj.